To je český přenos LEC, Mad Lions versus G2 a G2 nám klepli soupeře v první hře. Nic to ale neznamená, série je poměrně dlouhá, čas na vývoj tam rozhodně je a v první hře se častokrát stávají různý neduhy. Důležitý je, jak si tým sedne hnedka potom na těch následujících 10 minut, co si vlastně řeknou, jak to přehodnotí, popřípadě jestli bude switch stran, jestli bude jiný draft, jestli budou jiný priority. Vlastně celá early game, kromě nějakých top lane incidentů, vypadala docela dobře. Jo, určitě, když ve výsledku ta hra, nebo když by se člověk podíval ten finální scoreboard, tak si řekl, to byl asi přejezd, ale medlanoce chytali. Těch prvních 10-15 minut vypadalo to docela nadějně, ale pak v té midgame jim to docela ujelo. Já bych si tipl, že Medlanoce půjdou na tu blue side. Já si myslím, že třeba ta priorita na Jinx bude stoupat rozhodně a že tentokrát by třeba Medlons, kdyby na tu první rotaci na red side byla ta Jinx úplně se jí seberou, prostě budou to preferovat nad jiným pickem. Tady to byl ten Rakan pro Hill, jo, který vypadal dobře, ale G2, co se získali Jinx a Kennena, tak byli velice spokojení. G2 ani moc nevařili v tomhle draftu, takže G2 hráli poměrně meta klasiku, možná šatou Aurelion, to bylo docela překvapko, si myslím, že to je champ, který nám hodně vymizel z toho kompetu, ale jinak G2 pikovali docela standard a ideálně samozřejmě G2, pokud je to chcou dotáhnout až do finále, vyhrát ty celý spoj, tak by je čekali tři BO5 za sebou, že jo. Když už, tak aspoň G2, pokud jste sledovali, hodně se o tom baví, že pokud G2 zvítězí spoj, tak Medlands pojedou na MSI v rámci těch bodů. Takže i kdyby to tady neměli Medlands zvládnout, tak pořád je tam cesta ven z tohohle. Samozřejmě Medlands by to neměli ve své kontrole, ale Je to jedna z těch kontroverzních věcí, která se hodně řešila, že tohle je jedna taková skulinka, dejme tomu, v tom formátu, protože za prvý by Medlands zastával hrozný CRS, že jo, kdyby bez vyhrané BO5 jeli na to MSI, protože už se to jednou vlastně dostalo s mezinárodním turnajem, ale ta možnost tam je. Já přemýšlím, jestli je to draftovací hudba, anebo nám tam někdo pustil rádio z obchoďáku, že tohle zní skoro jako... Ne, to je klasická draftovací hudba. Rádio Albert. Trochu jako... Radio Albert, tak to nevím, co tam pouští. Já tam většinou obchodní, tam říkají ty slevy furt. Ne, obchodní řetězce mají i playlist a ty hudební rádia udělaný podle toho, aby v tobě vzbuzovaly určitý emoce. Jo, takhle, jasný. Jako jo, to už je docela dlouho záležitost, teda, ale tomu se tady samozřejmě věnovat nechcem. Chceme se věnovat first picku na Kennena, protože ten evidentně zůstává. Rozdíl v tom, že se nám prohodily strany. Mad Lions mají možnost first picku, posílají do banu hodně brzo Malphite, ten teda nebude k dispozici. Předtím přišel až v druhé banovací fázi, teď hned v té první. Kennena first pick, odpověď bude Maokai. No a co proti tomu, bude to Poppy, že by? Nebo teoreticky podle mě lepší ten Gragas? Jak si tam hraje takhle s různě horama, já si myslím, že ten takeaway na Gragas se by dával docela smysl. Tady pro G2, action! Zabanujte jedničky. To! Máme tady. Zabanujte to! No tak to bude jízda. Broken Blade, ten to docela cítí a tady G2 nám odhalili svou specifickou odpověď do toho Kennen matchupu. Do Kennena se dá hrát hodně různých šampionů. Řekl bych, že byly tady nějaký pokusy třeba s Jarvanem, to já osobně úplně moc nemusím. Něco, co funguje solidně, například Sion a prostě piknout tanka do Kennena. I ten Malphite, i když Kennen je AP champ, tak ten Malphite to může hrát poměrně solidně a je to samozřejmě stále silný metapick. Pak třeba na mezinárodních turnajích od čínských týmů jsme dostávali něco jako LeBlanc na to Plane Syndrome nebo Cassiopeu, to je taky docela peklo pro Kennena, ale Akshan je něco úplně z brusu novýho. A uvidíme, jestli Broken Bladeovi to půjde, anebo třeba jestli to dopadne jako Fatunufa. Já doufám, že to dopadne tragicky. Tohle je můj absolutně top 1 nejvíc nenáviděný champion. Teďka, kdykoliv, kdy to vidím, tak to, já jsem prostý jak kanál. Teda to, já se taky mám pár takových champion. Ale musím říct, že přestože ten champion má 55% win rate v solo queue, tak, jo. No on ten má největší win rate v solo queue ze všech championů od Platiny a vejš. A tak jsem si říkal, okay, že je to právě tím, že víš, jak hrajeme solo queue, prostě všichni si skáčem po hlavě, něco se tam děje a on resetuje lidi a díky tomu se vyhrává. A nenapadlo mě, že si najde svoje místo v tenhle ten moment i v kompetitivu. Vypadá to, že opravdu nám Akshan začíná do těch určitých matchupů trochu prosakovat. Uvidíme, jestli třeba na MSI, na to budou mít i asijský týmy podobný názor, jestli se nám bude ukazovat právě v matchupu do Kennena a do tady těch otravných carry champů, který jinak dokážou abusovat ten bench. Přichází tedy Wukong ban a další jungle bany, bych se nedivil, od G2 Esports. Na druhou stranu Mad Lions měli možnost banovat botlane, měli možnost banovat supporty, to se zatím neděje. Je tam Yone ban. Dokonce, respekt na to Yone, to mě překvapuje, protože bych si úplně netepl, že zrovna za prvý už by pak G2 byly teda hodně physical, damage heavy. S Yonem, když on má trochu magic damage, tak jungle máš Maokai, který už po těch změnách ale nemůže stavět do ability poweru, protože to bylo silně nerfnutý a Maokai je teď převážně hraný do tanka, maximálně tu Demonic Embrace na trochu poškození, ale necítil bych tam úplně Yoneho do toho draftu.
G2, ale i tak to Mad Lions respektují. Samozřejmě, že jo, jsou to G2, takže my pořád můžeme polemizovat, že by ten Akshan mohl být flex pickem, ale že jo, ten Akshan byl bloknutý, když tam byl Kennen, takže logicky by to měla být odpověď a s tím G2 asi nebudou nějak hýbat tam Kench, jako defenzivní support, aby zajistil, že ta Jinx bude v bezpečí, to si nám taky dost ukazuje. Třeba na MMA Master, co jsme tady včera měli, Camilleovu BO5, tak tam Kench byl zásadním pickem a G2 tedy si tady volí, nebo zajišťují, že Hans bude víc bezpečí. Říká Mad Lions, budou muset odhalit všechny karty, přichází moment, kdy uzavřou ten pick. Nedivil bych se, kdyby přišel znovu Lee Sin pro velký úspěch. Elioovi to funguje, sedí, Vá je minus, Wukong je minus, z těch agresivních junglerů tam těch věcí zas tak moc už není. Hillsang by teďka měl zvolit čempiona pro Niskyho teda. A já bych byl moc rád, kdyby to klidně byl ten Gragas. A prošel, nevím, jestli je to Cassiopeia docela v pohodě. Gragas je skvělý. Gragas je dobrý, Cassiopeia byla v pohodě, to jsou všechno dneské opiky, myslím si, že midlane champion pool tady pro něj nebyl zasažený téměř vůbec, mimo Jace, který teda byl spíš flex pickem mezi Chasem a Niskym. Tady je Hauer na dvě specialitky kepse a pro nějaký to scalování, nemyslím si ale, že to bude Aesol, myslím si, že tady přijde ta Cassiopeia, protože to je ten counterpick a je to zároveň vynikající champion, jak proti Kennenovi, tak proti Gragasovi, zároveň i proti Lee Sinovi. Velký pick jak pro Kepse, tak i pro Niskyho. Možná víc specificky právě midlaner Mad Lions se nám častěji ukazuje na té Cassiopeii. Tady ta Cassiopeia se neskvěle, protože Mad Lions jedna věc je splněná a to, že Mad Lions nemají nějaký obrovský range, tím Cassiopeia má největší problém, protože ten range nemá úplně velký, ale jakmile může hrát na tu miasmu, spamovat Windfangy, což určitě bude moc do téhle kompozice, tak to je super, zároveň blokuješ plno dešů, že jo, Lee Sin, Gragas, Rakan, tak pro ně ten grounding efekt je dost nepříjemný. Doplní to do DPS a poskytne to i ten magic damage, proto já jsem byl překvapený tím banem na Yoneho, tak Cassiopeia dodá ten magic, co docela G2 potřebovali to kompozice. Takže draft, který tam má dva marksmeny, když samozřejmě Akshan a Jinx, to je něco hodně odlišného, Cassio na midu, a pak dva tanky, co budou tvořit tu frontline. Je to fajn, ale i Mad Lions rozhodně mají draft, za který se nemůžeme zlobit. Možná je trošku škoda, že Nisky nešel pro tu Cassiopeu sám, protože jestli Cassiopeia něco nesnáší, tak je to dostávat outrange. A to tady ale rozhodně nedostává, protože ať už Gragas, malej range, taky Kennen musí engageovat do fightu. Lee Sin skáče in a největší range tam má vlastně Zaya, což není zas tak velký terno. To znamená, Cassiopeia tady perfektní pick a navíc po všech těch změnách a nových itemech i velmi silný a odpouští chyby. Obrovský štít ze Seraph Embrace v kombinaci s Rod of Ages. Do toho se dá hrát Demonic Relike a to je 4000 životů. Tam je velký vykřičník. A budeme sledovat tedy Kepse na Cassiopeii. Dámy a pánové, hra číslo 2. Páfinkovou junglerů minulou hru nebyl nějak překvapivý, byl hodně pasivní, až potom teprve Jajkovi se dařilo hledat nějaký early gangy na top lane. Hledal skrimiše proti Eliojovi, který je úspěšně dodžoval, protože byl trochu pozadu se svým Lee Sinem, než nabral kill na mid lane. Teď máme příběh o poznání jiné, je to First Strike Maokai, který si nemůže vyskakovat na Lee Sina s Conquerorem a tím pádem Jajk bude v pozici, kdy se musí vyhýbat Eliojovi a všem nebezpečným situacím. Ještě předtím, než se na to vrhneme, se ale podívejme na runy, protože Matyáš má Absolute Focus klasika. Second Ring Storm, jsme doma, klasika, ale hlavně Chasey má Electrocute. Je to tak, ty trady do Squishy šampionu, tam to Electro bude hodně fajn, protože Aery, tu bys úplně nemohl popovat pravidelně proti Akshanovi. Na druhé straně First Strike, ten ti poskytne scaling, ale ty potřebuješ tady runu, co ti dodá nejvíc síly do early game a to si myslím, že bude to Electro. Proč jsi ho zároveň? Broken Blade. Fleet na jeho actionové, nikoliv třeba press dietek, takže tam se nějaký sustain takhle navrch a Ignite. To je to klíčové, jakmile vidíme Ignite na top lane v kompetitivní hře, tak my víme, že pozornost obou junglerů ta půjde směrem do top lane a to by třeba nemuselo být úplně snadný pro G2 právě kvůli tomu, jak ty správně zmínil, že Maokai early game, no není úplně ten pick, který rád skirmishuje na druhé straně. Dvícem, tomu to vyhovuje skvěle, Maokai ten radši hraje do té mid game skrz tu ultimátku a poskytuje obrovskou utilitu. A ty první levely, to je spíš ta slabší fáze pro Maokai a je to něco, co je potřeba, aby to Mad Lions využil. Je to tak, bude se těžko hledat nějaké counterplay a pomoc Broken Bladeovi, když víš, že přijdeš a hraješ do Electrocute Kennena a Conqueror Lee Sina.
tam si Maokai moc nezahraje videohru. Kdyby měl aspoň Aftershock, tak jasně, hraješ early game slabýho čempa, ale pane bože, máš early game silnou runu. Mm-hmm. To ale teďka neplatí. Já je teda budu muset spolíhat na to, že to Broken Blade prostě zvládne nějak vymyslet a že bude vyhrávat tak moc, že to ani nepůjde poznat. No a v tenhle ten moment teda můžeme s klidem říct, že opravdu vyhrává tak moc. A to je ale přesně ta ukázka toho, proč já permabanu Rakša na každou hru. Mm-hmm. Jo, je to setup na dive s tou třetí vlnou. Zatím Chase pro něho klíčivý, udržet si to nejíc životu. Ideálně hitnout level 3, zpomalit ten crash té vlny není úplně zase tak clean, jako by si G2 představovali. Když si to na chvilku ještě vydržel, Broken Blade získal svůj level 3. Chudák Chase. Jak ten už je v zádech, dával Grumpa nejspíš zatím, takže ten dive tam nakonec neprodou. G2, či si tohle zvládl, tohle je splněno, protože jestli ten dive neprojde, a ideálně, kdyby Elio tady našel Jajka, to by bylo velice potká. Dobrý promet. Jestli se potká Jajk s Eliojou, tak z ní nadělá teda, naseká ho na dříví jako malý. Jajk tam nemá tu blumu, jak ho dokonce spatřil, abych se vůbec nedivil, kdyby to Elioja zkusil, ale pozor na toho Akšana, protože ten už rotuje a ten je teďka hrozně silnej. Elioja stále čeká, dává si na čas, rotuje dnesky, cap se zatím moc nehejbe, Jajk jde do flashe a tohle je to, o čem jsme mluvili. Eliva přemýšlí, že by ho doprovodil ještě dál. Ten Sonic Wave už tam neposílal, ale Broken Blade ve stealthu, to prostě nechceš riskovat. Mm-hmm, jo, a je to dobrý, takhle ta early game pokrytá, protože najednou, jak když udělal podobnou chybu, a když bude někde načapaný v 1v1 nebo 2v2, nemá úplně cestu ven. Tím Maokajem, že se tady tradí, ale dává se pozor, má teleport, takže to je samozřejmě pak ta velká výhoda na portí zpátky, zatímco Broken Blade. Ten o to více závisí na tom, aby získal kill, a nebo aby většinu času pushoval, protože když Broken Blade bude pushovat, tak si může veselé dát ten reset a úplně nebude tak moc trpět na tu absenci teleportu, ale pokud si bude teďka tu linku držet a třeba i zapušuje Broken Blade, najde free reset, to by bylo obrovský pro top lane. Medla on skeps na půlce životu, co napolkovaný, ale já tady prochází fogem, ale spatří ho ta kurčička, ten mimozemšťan, co tam číhal. No, to je nepříjemný a dobře si to Jake takhle pokryl. No, ale tím, že tam není vize a oni ví, že Elioja je někde u nich v džungli, tak samozřejmě i Broken Blade to musí stahovat. Teď byl Elioja spatřený, Broken Blade si zase vytahuje, ale všimněte si, jak vlastně málo stačí. I třeba jako vlastně úplně omylnej play, který vlastně pomůže někomu na druhé straně mapy a jenom proto, že soupeř neví, kde ten jungler je, tak najednou Broken Blade musí zvolnit, Chase má čas se stabilizovat na té lince, to všechno pomáhá, mezi tím teda Mikey rotuje, což je zajímavý, to je asi poprvé, co zatím v téhle sérii vidíme Mikeyho někde být a Hillisinga ne, zatímco Caps klasicky greedí, tak jak to Caps dělává, vlastně jakoby odmala. No a to se nám líbí, že jo, když jednou z Klepsy je to Caps. No tak tady Caps hodně greedil pro tu poslední vlnu, ale dnesky věděl, že to poškození má dost. Tam by Caps musel flashovat ten barrel, pak by to bylo v pohodě, pak by to nejspíš přežil. Kdyby flashnul to kvéčko, ale Caps čekal tím flashem, no Broken Blade využíval. Pěkný trade! Hezká otočka, dobrý stun a Broken Blade, to je ono. Stále nedá reset, zatímco Chase ten ušel zpátky, má nakoupeno, má freeznutou vlnu a Akšan prvních 5 minut zatím nevychází pro G2. Mad Lions si pohlídal tuto plane, Chase jde vidět, že je na tom kredovi. Víc komfortu, než jako já jsem. Za 5 minut, když získáš solo kill, tak je to fail? Tak jako Akšan je podle mě v tomhle zrovna jako hodně ještě to samozřejmě tam může najít, ale už tohle, tuhle situaci beru jako úspěch pro Mad Lions. Jo, to rozhodně. Jako neříkám, že je to over, že je to hotovo, ale že Mad Lions teď jsou jako velice spokojení a že to, že 6 minut Akšan nezískal žádnou relevantní výhodu, je velmi dobrá zpráva. Ještě jednou situace na mid lane, obrovská vlna, Nisky dostává level 5, to je rank up do toho barelu. No a teď prostě jenom Nisky jediný, co udělá, je, že hodí kombíčko a sebere kill. Nicméně Mikey zatím dostává all in na botlane, na to kouká Jelio a ten přemýšlí, jestli jít s flashem, nakonec pírka od Karzyho budou stačit, skvělej sidestep. A Mad Lions na botlane zase dominantní, ale to nám nedává vůbec žádný směr téhle hry, protože minulou hru to vypadalo úplně stejně. Mm-hmm. Karzy a Hillisang přehrávají Hanse Samu a Mikeyho. Rakan a Zaya je dvojice, která je extrémně nebezpečná, ať Hansa má dokonce riskuje celý tady tohleto. Karzy chytá první dva turedity, nakonec jde do flashe a to nebylo dobrý. Tohle je tragédie. Další dive, který znovu Mad Lions nezvládli zahrát. Tak tohle Mad hodně přepískli. Karzy nabral tu retagroj, když flashoval ven tomu poslednímu hitu. Se nevyhl, kdyby se to podařilo, tak možná je to trade jen za jedno a to by ještě bylo přijatelné, ale takhle, dá dva killy na Jinx. Peníze mezi oběma Marksmany jsou srovnaný, tady to ještě umíme celý znovu. Já proč nebral agro Elio, já? Kdy Karzy nabral to agro, teda jako první hodně brzo. Karzy tady hitnul ještě předtím, než Mad Lions vůbec se dostali na Hanse a pak ten flash byl pozdní, takže tohle Matyáš trochu vymňouk. Aspoň teda jako zabil tu Jinx, ale že to bylo milimetry, tady hrozilo, že by Hans přežil a to by byla jako úplná tragédie, tak
Tohle nevyšlo, jde vidět, že Medlaon se tam snaží prorvat každou situaci, i ty riskantnější. A tady trochu narazili. Nicméně jsou to pořád G2, co prohrávají o 1000 goldů. Hodně to pramení z Medlaon. Nicméně jsou supporty teda, ale to není zas tak moc relevantní. Medlaon tady zkouší číhat na Broken Blade na topu. Caps je v problémech. Pěkně, what? To jsem ani nevěděl, že ne. Caps přesto to zkouší hrát. Ještě dostává další barel. Petrifying Gaze v letu. Broken Blade na topu. Flashovaná. A hádej, kdo teďka umře a nedá teleport zpátky na to. Mm-hmm. Bude to pan Broken Blade na Akšanovi. Dobře mu tak, víš? My budeme jako extrémně škodolíbí na toho Kaštana. Nisky je proti Aiko. Počkej, jenom stromeček. Víš, že seš Maokai. Jako... Podle mě ho Nisky zabije. Jako jestli teďka dostane ten explosive cask a tady tam Miki, tak to by mohlo trošku změnit situaci. Knockup byl zrušený, Nisky v problémech. Hillisang musí utíkat pryč, okamžitý flash. A nakonec rotace botlinky byla o něco rychlejší. Je asi pochopitelný, že Miki tam přicestuje rychle. Hillisang tam teda byl ready, ale tohle bylo hodně na limity. Je to tak, tam to Medlaon nevykomunikovali úplně dobře, protože dneska by volil ten pátý Kraptorum. Kdyby věděl, že to riziko nebo to nebezpečí se blíží právě z té bot side, z tého vlastní jungle, asi by se tomu vehl, je to jenom jeden kill. Žádná hrůza, pořád umožní Medlaon získat tohle Heralda, jak se tady prochází po enemy jungly, úplně si asi Raptory, ale to není zase tak nic obrovskýho. Medlaon opět hrají agresivně do té early game a teďka jsou ty oni, jsou to sami. Oni, co mají, tu výhodu, určitě mají jednoho draka, ale to není nic extra. Medlaon hlavně mají to Heralda, který dál posune. Jo, a Akšan dál trpí na top lane. Na G2 se nedaří aktivovat ten pick. Já musím říct, že straň top linky teda, nevím, jestli je opravdu Tahmkench tak dobrý pick do Rakana specificky, protože přece jenom quickness a Grand Entrance dokáže chytit oba dva, to znamená, musíš použít ten Jivor hrozně brzo. Pak se teoreticky dá možná počkat, až než skončí. Byl to hodně brzký tam a hlavně, když to... k tomu dohodíme třeba i toho Gragase, i toho Lysina. To nejsou šampioni, který to moc vadí, že jo? Ty nakopneš sumečka i s tou Jinx, když ji sežere, anebo nakopneš někoho samotného. Samozřejmě ta Jinx může být sežena během toho kiku, ale to už vyžaduje hodně dobrou reakci od Mikyho. A hlavně Gragas, co tam prostě plácne ten barílek, tak přijde prostě bomba a to taky Tahmkench neřeší úplně kompletně, co když vlastně? Je to AoE spell. Podle mě ti vůbec nevadí, že tady je Tahmkench. Tady nejsou čempioni, který mají single target nuke, snaží se někoho zabít a ty jim to překazíš. To tady prostě nehrozí. Dnesky flashnou na místě nebo? A teď zadeboval. A dvakrát, pro jistotu. OK. A já strašně cením, když Nisky hraje Gragase, tak se mi neuvěřitelně líbí jeho confidence. A přemýšlím, jestli jsem někdy komentoval hru, kde Nisky s Gragasem prohrál. Možná snad ani ne. Takže se mi líbí, že jako flashuje dopředu a tak dále, ale tohle úplně vyjít nemohlo. Caps až teď teda dostal svůj flash, takže to byla zoufalá snaha vytrestat ten flash na vteřiny, než to tam bude. To bylo hezký, kdyby to vyšlo, že jo? Bylo by to moc hezký, ale nevyšlo. Malý okýnko. Ne, to mluví, ale zatím se dneska drží úplně v pohodě proti Capsovi ten pouk a drží? Ten sustain obrovský. Že ho likviduje? No, ne, to je pravda. Je to výhoda na CSK. Samozřejmě byl tam do toho ten jeden gank, nebo ten jeden solo kill, takhle. Takže to si dneska zařídil úplně sám a kometa, sustain z pasivky, úplně v klídečku. No, Medlaonci zase chcou posvítit na to Akšana, to se mi líbí. Maťte ho klidně dál, dejte mu pořádnou šikanu. Pořádně zmlaťte ho, zavři ho do skřínky, seber mu svačinu. Zatímco na midlane Nisky v problémech, ten teďka Harry, co použil a nemá. Je to flash, ještě se snaží vykástit spell, ale bohužel to byl Hansama, který roamoval. Killing spree pro něj a Jinx, která má 4 killy, začíná být hodně nepříjemná. Navíc na top lane ta situace nevychází. Je tam Jaik připravený na counterplay, Broken Blade se stál porvěš, bylo to až moc riskantní. Elioja, přestože má flash, tak z toho prostě není schopný nic vytřískat. Zatímco Hillisang zdržuje ty dva hráče. Co to řeknu, tak hotovo. Absolutní čistota. Úplně clean, perfektní. Možná dokonce použito víc spelů a věcí, než bylo potřeba, ale to je úplně jedno. Důležitý je, že ten hráč je mrtvej, protože teď máš na top lane Heralda, pokud bys chtěl, a Caps musí pálit teleport. Skvělý. Ale Broken Blade zatím to vypadá, že nebude úplně v téhle hře, protože Akšan zrovna ze všech šampionů, co máme v League of Legends, opravdu nechce být pozadu, protože pak ta jeho užitečnost rapidně klesá, jestli recall bude zrušený, to je Capsy, ale jenom nějaká ta vteřinka navíc, zase dnesky pušuje midlane, takže tam jsou nějaký plejty pro Medlaons a Med teďka vedou už o dobrých 2000 goldů a to mají pořád toho Heralda v baťušku. Proleju, škoda, že dnesky se dopustil té chyby na midlane, kde on trochu skočil do toho dvojitýho Včka, to tam Kenche, to tam dnesky úplně nevymyslel, ale jinak ta hra... Mimo ten spackanej dive na botlane, tak jde docela dobře pro Medlaon. Z těch způsobů, jak se dostat na tu Jinx, co bude silná, je tam pořád hodně. O tom jsme se bavili.
A Mad Lions se teď budou nejspíš koukat na dalšího Drakea. Takže to rozjede do Hance. Hans nehraje videohru. Jeden right click, druhý right click, Featherstorm, Bladecaller už ani nebyl potřeba. Featherstorm tam byl snad možná dokonce úplně navíc. No a nevím, jestli Mickey nestěl Divor, nebo o co prostě vlastně nechtěl tady šlo, ale podle mě sjel Hansa, musíš hrát. Jo? Teď přichází Herald na botlane, to je spoustu peněz pro Karzio a Matyáš nachází klíčový play do téhle hry. To je ono, a když Maty takhle dešne dopředu a najde si ten play, viděl, že tam není poblíž a že Zaya, co má Gale Force, naprosto zdemoluje tu Jinx, to je ta síla. Zaj, už takhle na tom prvním itemu, tak ten damage je nesrovnatelný, hlavně takže do jedno cíle. Aj. Dostává povozeno Jermudej na top lane, musí flashnout pod vlastní věž. Jo, a Chasey, ten si spravuje chuť po té předchozí. No jasně, a hlavně po té early game, kdy ho tady ten tapek šikanoval a nemohl s tím vůbec nic dělat, přestože hraješ Boneplating, Electrocute, řekni silnější early game runy podle mě nejsou, přesto si nemohl vyhrát. Teď se snaží zastavit Capse, dobrý knockup, ještě lepší Petrifying Gaze, ale tentokrát dají Capsovi ochutnat vlastní medicínku. Čtyři lidi na midlane, klasická midlane experience, jaký známe, jaký máme rádi, mezi tím G2 ale tradujou. Berou toho draka, který ho Elio, já by rád ještě zastavil, ale to se nepovede. Nicméně druhý drak pro G2 nic neznamená. Na dva draci se pouští běžně a tě potřeba, aby si Matyáš dával pozor, ten má flash a nemá Featherstorm, zkouší to teda hrát s tím flashem jen. Málem to i vyšlo, ale nakonec to stačit nebude. Tohle byl takový certifikovaný Karzy moment asi. Ano, tohle byl oficiální. Věděl, že G2 jsou na Drakeovi a samozřejmě roamující action tě tady asi trochu zaskočil a že Brokmoy nebránil top line. Aha. Teď Hilly má svůj moment. No já si nejsem úplně jako jistý, podle mě to Hilly hledá docela dobře. No já nevím, co dělají, podle mě je Mickey trochu opilej, protože Mickey skočil přes tu zeď bez toho, aniž by tam skákal action. A aby tam skákal Rakan do predikce, ale to byla tak predikce půl hodiny předem. To se úplně vydařilo. A je tak dobrý, tady tohle zvládl. A je to klasická situace, kdy si G2 říkají, tak tohle je rozhodně jako Hilly ointící moment. A Hilly, ne, nic takovýho, tohle a moje hra. Možná byl Hilly ointící moment, ale zaimprovizovala vyšlo. Jako G2 na to nasadil ještě, Mickey na to nasadil prostě korunku. Ještě to Klobouček pozvedl trochu výš. A nakonec to byl Mickeyho moment, no, tam zabloudil. A je tak super. A Mad Lions, nemají sice ty dva Drakey, což je trochu škoda, ale bereš o 5000 ve 16 minutě, to je všechno to, co potřebuješ, abys vyhrál hru v League of Legends. To je mnohem větší vedení, než měli G2. To největší vedení oni získali až nějaký 25. a pak už to šlo hodně rychle dolů, když těch goldů bylo 10 000, tak se to sunulo, ale v 15. minutě G2 nevedli minulou hru o 5000, pokud se nepletu. Tudíž Mad Lions tady mají jednoznačně vítězný úhel, ze kterého můžou vybruslit a srovnat série, teď jenom to nepokazit. Všimně si, jak ta hra je najednou poutavá a úplně o něčem jiným pro Mad Lions v moment, kdy Jajk hraje čempiona, který není schopný bojovat proti Eliojovi. Jajk je anulovaný, v téhle hře nedělá nic, jenom chodí, háže okurky a snaží se jednou za 5 minut sebrat draka. A to je doslova všechno, co v téhle hře udělal. Jajk nic jiného svým týmu nabídnout nemohl. Elioju, když potká, tak ho Elioja zmlátí. Není schopný setupovat countergangy, protože je pomalejší. A to je přesně ono. Mad Lions potřebují agresivní jungle a potřebují mít winning matchup v jungle. V ten moment Jajk nestíhá. Jo, je to tak a je to super. Ten scénář jsme tady začínně kreslili a v té hře se nám projevil naplno. Takže dešuje ven. Pozor na Jajke ze strany s těmi kořeny. Hele, to zablokuje. Dobrý, tohle nebyl žádný rekt hitbox, protože kolikrát ty kořeny blokuješ a stejně ti chytí za někým. Jako ten spell je v tomhle úplně, je to štve. Ale tady dobrý. No jaký problémy. A musí flash out ven. Tak dobrý, tohle se Mad Lions nakonec pohlídali. A to Fenomen Jungle s Chasem brutálně silný cannon do jakýhokoliv fightu. Herald otevře midlane. Mad Lions dal udržují to tempo, tlačí skvěle na G2 a přehrávají G2 úplně ve všech ohledech. Aby se Charizy měl dokonce přidat na ten recall, měl by to stihnout, zatančí si s Hillisengem, zatímco krásný. Herald dejtnout ještě tier 2, to by měl, neměl zvládnout, přesto pořád mnohem lepší pro Mad Lions. Si tady mají úplně všechno, co by si mohli přát. Vedou 3-0 na věže. Vyklínovali správně tu tier 1 na botu, na top lane i na midu. Ztrácí ty dva draky, ale nevadí, protože měli trady za Heraldy. Díky tomu mají ty zmíněné věže. Vedou vlastně, co se týče goldu overall, na všech linkách nemají jednoho hráče, který by byl vyloženě extrémně feedlay, nejlíp na tom Lee Sin, ale každý jeden z nich prostě vede o nějakou tisícovku a něco. Mad Lions to teda nemůžou teď postavit jenom na jednom hráči. Oni budou muset hrát skvěle jako tým, ale zároveň díky tomu goldovému vedení se můžou dopouštět i malých chybiček v těch kombatů. Je potřeba toho využívat, nespomalit, nedat soupeři šanci dostat tu Cassiopeu s tou Jinx do late game. Je to tak, ale tady zase čeká na to Akšané. No, další kolečko, to Broken Blade. Blue Trinketem tam scout na jeden z keřů, ale ne úplně ten, ve kterým se nachází.
LRA, jak moc to LRA bude chtít jít? To asi budeme zapušování po tý dvojku, žádný přehnaný play. Jajx se nám odpálí. Naštěstí to není Jajx. To junglera G2 a Medlans dál čistí vizi, to je ono. Když ten Kennen takhle drtí toho Akshana, tak jednoduše pro takhle prolezeš celou tu topside. Sebreš jiné ty vardy, no a najednou G2 jsou ještě pod větším tlakem, protože jedna věc je prohrávat na ty peníze, nemít ty power spiky, druhá věc je ztrácet tu kontrolu na tou mapou a nemít tu vizi, protože pak musíš hádat, kde se nachází Medlans, jestli jdou nějaký objektiv, nebo jestli tě tady někde chytají. A v tu chvíli se ta hra může začít úplně kompletně hroutit pro G2 a Mad Lions. Teď jenom potřebujeme vidět, jak říkal, oni se můžou dopustit nějakých menších chyb a ta midgame musí být čistší od Mad Lions, ještě předchozí hru, protože tam byly ty miskomunikace, Mad Lions nebyly úplně na jedné stránce. Zatím si myslím, že tuhle Mad Lions na jedné stránce jsou. A uvidíme, jestli v té midgame si to dokážou přenést. Právě mid, jednu waveu, kterou teď musí pušnout Matyáš, po té, co si vezme red buffy, si mu ho nechávali. Tohle to G2 musí opustit. Teď přichází moment, kdy Mad Lions setupují toho draka, dokonce nechtějí používat teleport. Chase ho povolávají stop lane, který fixnul tu topside, tam je to docela dobře připravený. K tomu krab, až teď teprve Caps jde do resetu, ten buď to bude portit a budou to fightit, což je podle mě hloupý. Tohle Mad Lions musí vyhrát. Tohle je team fight, který půjde pro Mad Lions a pokud ne, tak je to fail. Caps už hledá, sleduje ale Broken Blade a o něm zatím nikdo neví, ale Chase, ten nám tady číhá pod dubem, za dubem. Loupežník hledá Broken Blade. Broken Blade není v pozici a nemá itemy, že by se mohl vytahovat nějak moc. Hozený, ale Caps, dobrý sidestep. Dopředu šel jeden z hráčů, byl to Illsang, ten se stavuje a stále ještě žije. Raketa, která ho nezabije, damage, který je ostatní. Wow! Broken Blade našel to účko a to je problém. G2 najednou jsou přečíslení a přichází pauza. Mad Lions evidentně nejsou spokojeni s tímhle killem, který padl. Jo, já jsem tam neviděl teda nic sas, protože oni si to prostě nezabokovali, to ultimátko. Broken Blade hezky využil to mechaniku, kde on vyultí a pak použije ten, to Ečko, že jo, ten hook, aby změnil ten úhel, ze kterého padají ty střely. Takže tam já jsem nic sas neviděl, ale očividně je to teda strana, pauza ze strany Mad Lions, jak můžeme vidět, před důležitým Drakem. No a i když teda Caps udělal velkou chybu na začátku toho fightu, Caps zase zkusil projít tím chokem jako první, řekl si, ale tak já si klidně tu kásku jako nechám padnout na hlavu. Zase využil té mechaniky, že trochu prikásne, že dá buffer na tu Petrifying Gaze a že najde víc stun navíc hráčů potom, co je hozený uprostřed fightu. Ale nakonec to měl skončit jenom smrtí Capse, ale ta reakce nebyla strašně rychlá. Ta kaska byla skvělá od Niskyho. Nisky pohodil Capse mezi celý svůj tým, ale pak Hilly byl trochu pomalejší na tom Rakanovi, aby našel to CC, Capse dokázal dostat flashem ven. A pak zhrál nakonec. Zbytek toho fightu, 5-4, která nebude lehká pro Mad Lions, ale jako pořád hratelná. Mad Lions jsou stále extrémně silní. No vypadá to, že Illsang opravdu není spokojený s tím, co se teďka stalo a jak umřel. Řekl bych, že to byl ten důvod pauzy, nic jiného mě nenapadá, nic jiného jsem tam neviděl, co by jako hráče překvapilo nebo zarazilo. Nicméně G2 jsou absolutní blázni. Tohle je moment, kdy Karze je na dvou itemech, má tam power spike se svou zájou, celý tým vede o 5 nebo 6 tisíc goldů, má lépe setupnutý linky a je připravený u draka z vizí. Oni jdou naslepo fightit s championama, který nedoskalovali, s Jinx, která nemá dva itemy, s Cassiopeou, která nedokončila ty tři hlavní itemy, nemá nastakovanou Seraphu, pokud se nepletu. Je tam Akshan, který prohrává o spoustu peněz, přesto jdou bez vize face checkovat enemy draka, fightit o třetího draka, o Cloud Soul, která pro ně v tenhle ten moment ani není tak moc důležitá. A my se na to můžeme podívat ještě jednou, konec konců, jak to začalo, všechno bylo na vardách, ovšem Mad Lions věděli, jenom se báli otevřít ten fight, až teď teprve tam ten Caps vleze. Jo, Caps šel jako první, což není úplně optimální, někdo musel projít tím chokepointem a to je hrozně těžký chokepoint, který bych řekl, že Mad Lions nebránili dostatečně usilovně. Chase neměl ještě tu pozici, Chase hledal ten flank. Skvělá kaska, ale ten follow-up nebyl strašně rychlej. Caps přežívá, ten výborný engage kořeny, kupují taky plno času. A je to Nisky, který je Hilly, který si tam vykoupil v té miasmě. Tady uvidíme teda tu potenciálně saz věc, kdy Hilly šel dopředu, on volkapnul, dostal hity, ne? To tady on volkapnul já nic zvláštního nevidím, pokud to není, že jo, nějaký spectate book, že my bychom to viděli jinak, než to třeba viděl Hilly na své obrazovce, což taky může dít. Tak tady mě to přišlo jako úplně běžná interakce, že Mad Lions si nezablokovali dobře. Ale jako přiznám, že ten pohyb byl tak zvláštní, protože tohle byla mechanika, kterou oni samozřejmě znají a viděli ten laser, kudy jde a Karze vlastně rotoval tak, aby to vždycky vyblokoval. Tudíž skoro to až vypadá, jako by Illsang nějak dostal blok a nemohl jít za Karzeho, nebo vypadalo to až skoro nuceně ten pohyb jako před něj. Protože nedává úplně smysl, proč by šel před Karzio, když všichni věděli, odkud
ty projektily poletí. To bylo evidentní, takže je dost možný, že opravdu se v té hře něco pokazilo. Já totiž samozřejmě, já si myslím, a všichni víme, že v League of Legends nejsou žádný bugy a žádný chyby a ta hra je úplně geniální a nikdy se ti jako nezasekne, jo? Ale říká se, že sem tam ti tam něco může pokazit. No. Jo, tak stane se. Občas nějaký špagety, že jo? Přes nějaký špagety se tam dostanou, nějaký špagety kód. No, ta pauza asi bude další, protože v případě, když hráč samozřejmě že má domnění, že se tady stal nějaký bug 4 minuty, máme informaci. Dvě minuty, tak já špatně slyším asi. Takže by to mělo být už tedy poměrně rychlý, ale samozřejmě ten proces trvá dlouho, protože se to musí ověřit, že jo, vze zákulisí se tam koukají na ten replay. Nevím, jestli dostaneme z produkce informace teda, co se stalo, protože ten postup vlastně bude takovej, že oni čeknou a tady ten replay, co jsme viděli my, pak se půjdou podívat na POV, a pokud se nepletu toho hráče, to znamená, co viděl Hillisang, a potom se půjdou podívat vlastně na příkazy, který dával v tom počítači. To znamená, že Riot vlastně ukládá logy všech těch hráčů, takže vidí, kdy přesně si kam použil, jaký spell, kam si kliknul na myši, kam si kliknul na klávesnici, a podle toho dokážou ověřit, jestli se v té hře stalo opravdu něco, co si nezavinil ty. Jo, a právě proto je to takhle, že jo, detailní, aby samozřejmě se mohlo určit 100% jistotou, co se teda stalo, jestli to byla nějaká chyba ve hře, nebo jenom zkrátka si to ten hráč jenom měl pouze to domění, ale to je samozřejmě naprosto v pořádku, že jo, to je celkově, často se nám stává, že třeba ten bug nastane a ten hráč si není jistý, kdykoliv si nechceš jistý, tak bys měl vždycky tu pauzu radši dát, protože nechceš si pak říct, no, já jsem radši měl tu pauzu dát, protože a nakonec pak zjistíš zpětně, že se vlastně tam stalo něco, co úplně nebylo fér, protože zpětně samozřejmě ta pauza nejde úplně dát. Měli jsme, že jo, několik her v kompetu, kdy se stal nějaký bug, nikdo z hráčů si toho nevšiml, hrálo se dál a najednou zpětně zjistíš, jo, tady vlastně tady stala nějaká věc, třeba s Ryze ultimátkou, že jo, to bylo jednou zajímavý, jak ta Ryze ulti, když z ní vybíháš, tak i když v ní stojíš, tak to bere jako kdybys už nechtěl tu ulti brát a neportne tě to. To byly taky jedny zajímavé situace v letku, co si takhle jako pamatuju konkrétně. Ale už by to teda mělo být brzo rozřešený a my jsme měli jít zpátky do té hry, aspoň z té informace, že by to mělo mít nějaký 2 minutky, jak to teda spíš jak asi vypadá. Jak se to bude? Že ono... Nebo by byl, stále se prověřuje, takže že jo, buď bude chrono break, anebo jdeme zpátky do hry. To je nejspíš ten outcome. Pokud bude chrono break, tak to bude na deal. To je právě ten problém, no. 2 minuty možná ještě, nebo 3, 4, 5 budou třeba prověřovat ten incident a kontrolovat právě ty logy a tyhle ty věci. Ale pak na základě toho, co se rozhodne, tak se dozvíme, jestli budeme čekat dlouho nebo ne, protože chrono break, mechanika, kterou pravděpodobně už jste někdy slyšeli na našem streamu nebo kdekoliv jinde, ale jenom připomenu vám třeba neznalým, že tím, že se ukládají ty logy a to všechno, tak vlastně Riot umí vrátit v čase tu hru do magie. Do doby, kdy samozřejmě se to ještě nestalo, to znamená o 5 vteřin zpátky. A to by jakoby mohlo být strašně hezký, kdyby to netrvalo třeba tak hodinu, než se to nastaví a udělá. Mm-hmm. A druhá věc potom je, že je jenom 50% šance, že to vyjde, a je pak druhá 50% šance, že ta hra crashne. Což je blbý, protože pak se musí dělat remake. Až tak pade napade. Já jsem myslel, že je to jako víc procentuálně. Ale tak většinou ten chrono break vyšel. Ne? Jako historicky bylo, já nevím, v letku bylo třeba, nevím, to asi třeba 10 chrono breaků. Většinou to jako šlape. Nevím, kolikrát se stalo, jestli někdy ten chrono break nezafungoval. Já jenom vím, že tehdy, když jsme byli v LEC studiu, už je to pár let, tak nám říkali, že je to jako 50-50, že to dělají hrozně tak neradě. Tak se to snad posunulo, protože... doufejme. Protože to by byla hrozná škoda, kdyby jsme tady měli nějakou... Kdyby se to muselo hrát celý odznova. No, náročná situace, že jo? Hlavně teda pro hráče. To by hlavně bylo jako výrazně horší pro Mad Lions. Tady sice vyšetřujeme, že Hillisanga odchytili a hrozí to, že ztratí draka nebo něco takového, nebo že prohrají jeden fight, ale to vedení je tam pořád 5000 goldů ve velmi dobře rozjeté hře s dobrým draftem. Hlavně Mad Lions vždycky můžou říct, my nechceme chrono break, Hilly tady umřel, hrajeme dál, že jo? Jo. A je to v pořádku, takže to je jako to, co se nám především ztrácel bez Drakea asi, pokud bys nechtěl fightit tu 4v5, která podle mě je pořád playable, takže by z toho neměla být jako úplná katastrofa v tomhle ohledu. Když tak prostě zkousneš a i kdyby to byla chyba Mad Lions, kdyby to byl bug ve hře, tak Mad by měli právo na ten chrono break, ale tady se dobrovolně, nebo asi bys ani neriskoval, že se ten chrono break rozbije a radši bys to prostě zkousnul a byl spokojený s tím, že dobře, hele, tady umřel, ale furt máme skvěle rozehranou hru. No, jestli. Je to takový, že jo. Jestli. To už, nebo si řekneš, to klapne, to jsou zajímavé situace. To nejsou úplně takový jako... ne filozofický, ale prostě takovýhle mechache, do kterého chceš chodit jako hráč, jo? To úplně nečekáš, jakou tu možnost si vybereš, ale tak snad to bude.
Hodíš tam tři třešně na Chrono Break a ono to padne. Ten kill vytočí zpátky na matech prostě. Jedno bali. Jsem si všiml, jak má Elio krásný perly. On je jak britská princezna. Jo, musím kouknout ještě, až tam bude mít znovu jojo. Mm-hmm. Má krásný perlový náhrdelník. Nice. No, mezi tím dostaneme úplně jinou situaci, pravděpodobně z té stejné hry. Jo, to je Frostblood. Riot se v produkci nudí, jak nám zatím bude ukazovat hezký obrázky killů. No, bylo to nice. Tady Karzy dobře počkal s těma pírkama. No, to už tak pěkný nebylo. No, to ale už bylo... teď to skrečete, vypni to, já se na to ne, ten fle... Au! Jída. To byly dva fleše, dva killy. A tohle je lepší, tohle se nám líbí, tohle to, berem. To bylo moc sexy. Čistá práce, action potrestání na maximum. To jsme si hodně užívali. To bylo takový to. Délka fightu, 2,1 vteřiny. Délka CC, 2,1 vteřiny. Jo, jenom si otevřeš ten death recap a koukáš sem. Tak dobře, no. Tady bylo z nějakého důvodu Mickey prostě nevyklikl tu ultimátku. On předtím zíval, tak je asi unavený. Je to tak, no. Tady Caps teda si šetřil flash do vaší hry. Protože on měl flash ready a mohl klidně jako jít s tím flashem do té kásky. Jsi si jistý? Jo, měl flash ready. A jo, opravdu měl. On pak až flashnul poté, co dostal kásku? Nebo? Ne, úplně si nechal flash. Tak to je asi dobrý, když už tam bylo, teda... že nemá cooldown totiž, víš. Jo, ono v tom hudu se to buguje. Aspoň co jsem se koukal normálně jako v tom běžným hudu, tak tam byl flash ready, ale tak zase se ho šetřil aspoň třeba do Drakea. Kde se ten flash teda dost hodil, jestli to okýnko bylo menší než 5 minut. No, situaci dál řešíme a my to asi pomalu pošlem do pauzy, ne? Nebo... A já nevím, jak se postupuje v tomhle případě. Já bych to poslal do pauzy. Já bych dal pauzičku, protože jako možná tady budeme ještě vařit z vody. Možná se dostaneme i k tomu, jakou hudbu pouští v supermarketech a v Albertu, abyste si nakoupili drahou okurku vlastně, nebo tak. Vlastně no, a i ty regály skládají podle toho. Věděl jsi to? Jakože to je fakt systematicky tak, aby jako když procházíš, tak jsi řekl, ještě, očí, že jo? Ještě pivo, a ještě žvíkačky. Mm-hmm. A tohle no. Tak to jsou klasiky, že jo, ke kase, tak tam máš ty dobrůdky, že jo. Já se často nechám nabejtit. Jo, dobrý, tak takže... produkce nás okřikli, dáme tu pauzu. Tak dáme pauzu, tak necháme psychologii v supermarketech. Možná na jiný den, možná jako další pauzu, ale teďka se tedy dáme trochu oddech, řeší se ta situace potenciálního bugu. No a až to bude rozřešený, tak my tady budeme zpátky, dozvíme se, jak to teda bude. Takže nikam neutíkejte, pozorně sledujte, jak se to tady řeší a snad co nejdřív půjdeme zpátky do hry. Také vážení, přicházíme s rychlým updatem. Nevíme, jestli se dostaneme hnedka do hry, protože teď jsou karty vyloženy na stůl a Mad Lions mají konečně a příležitost dát tedy call. Stal se ten scénář, ze kterého jsme trošku měli strach. Jedná se opravdu o chybu ve hře, podle všeho. Riot referees to po dlouhém zkoumání označili za bug, který teda Hillisinga zabil neprávem. Je to tak, no tam byl ten bug s tím indikátorem, s tím laserem. Ta ulti zafungovala v pořádku, ale Mad Lions viděli, že jo, ten laser v jiným úhlu, než doopravdy ta ulti letěla a proto to Karzo právě zmátlo, jak to šlo vidět v tom klipu a neblokoval tu ulti správně, což je pochopitelný, což my jsme úplně neviděli, že jo, nebo neměli jsme šance vidět ten indikátor. No a ten outcome z toho je teda takovej, že Mad Lions mají teď na výběr, můžou vzít Chrono Break a tím risknout, že to vedení, který budovali a celá ta hra je určitá šance, že bude zahozená a bude muset být kompletní remake, pokud se Chrono Break nepovede, nebo pokud se chyba bude opakovat, což v tomhle případě teda se nemusí nutně stát, protože záleží na tom, jak moc ten Chrono Break tu hru vlastně vrátí zpátky. Na to jsou nějaký jako asi regule a tabulky. Myslím si, že tam půjde o nějaký daný vteřiny před začátkem toho incidentu. Nejsem si teď přesně jistý, jak to moc je. To ale... jde, protože podle mě jako správný by to bylo vrátit jenom kousek předtím, než prošla ta action ulti. Ale podle mě to nejde jenom jako o takový malinký kus. Takže ten Chrono Break musí dávat aspoň třeba 20-30 vteřin, což by bylo jako dobrý pro Mad Lions. Což by bylo vynikající pro Mad Lions. Protože potom, co ty jako trochu vyměl ten fight, tak byste mohl hrát znovu. A zahrá no, to správně. A to zase ty misky vach, že jo, o tom, jestli chceš dát ten Chrono Break, tak to zase dává na, nebo zase je to náročnější rozhodnutí pro ty hráče a my ještě nepůjdeme zpátky do hry. Vním, že i hráči šli pryč ze stage, takže teďka probíhá zasednutí kolem kulatého stolu, kdy hráči Mad Lions
teďka jako musí hodně namáhat svoje mozkový závity, jak to bude nejlepší. A Chronobreak probíhá, máme teďka informace. To znamená, Mad Lions to vzali, rozhodli se jít pro Chronobreak a teď to může dopadnout jenom velmi dobře pro Mad Lions, anebo velmi špatně pro Mad Lions, ale berou ten fight jako zásadní, berou tu smrt jako zásadní pro vývoj toho fightu, takže jejich rozhodnutí budeme respektovat, my jsme jenom přišli, aby jsme vám tenhle update dali, teď vám pustíme zpátky záběry studia nějakou hudbičku a mezi tím nám dočetu to můžete napsat, proč právě i vy milujete Reklase. Tak jo, vítejte zpátky, my jsme dostali info, že během malé chvilky, i když víme, že předtím nám říkali 2 minuty taky, bychom měli jít zpátky do hry. Chronobreak podle všeho klapnul, pokud teď nepřijde nějaká zásadní informace a zase další pauza, tak se vrátíme nějakých teda pár vteřin před tím daným incidentem. Chronobreak byl potvrzen, že proběh a hráči už by se měli teda připravit v pauze. Na opakování celé situace, G2 už se teď tolik nesmějou, protože chvilku to skoro působilo, jakože si řekli, no však jsem ho obehrál, co se diví, teď to bylo v pohodě, teď asi už sami hráči pochopili, už že opravdu to byla chyba. Tak to vypadá. Je to tak. Už jsou soustředění, pak je do hry, ještě před tím fightem. Jo, ještě před samotným fightem, Hillisang má plný životy a teď si tím pádem můžu ten perimetr hlídat o to líp, Cap se vytahuje, netka dostává stun, tady letí explosive cask a Mikio sežral. G2 opouští draka a najednou to tak veselý není. Najednou team fight, který pro G2 předtím vypadal výrazně líp. Tak zapříčiněním nepříjemného bugu, který i kdyby Hillisanga nezabil, tak by způsobil pravděpodobně vítězství G2 v té hře. No a tady už vidíte vlastně první věc, proč se snaží Riot vyhnout tomu Chronobreaku jako takovýmu. A protože můžete vidět, že jsme v klasickém UI League of Legends, protože ten software, který používá, nebo ta aplikace, která nám dělá ty hezký efekty, bary, scoreboard a tak, tak nám buď to crashuje, nebo prostě nefunguje v tenhle ten moment, takže to máme takový starý, dobrý, nightcapový klasický League of Legends, zatímco Chase teda bude mít co dělat, aby tohle zvládl přežít, protože tady je dvojice hráčů, která se na něj brousí zoubky. Jo, je to v klidu, ale ulti za Ignite, no, plná pohoda, Broken Blade bych asi nebyl damage na zabití, ultimátka je popne. Ty se schová, zabiješ. Ježiš, já už jsem se lek, že ho to zabije a bude mít další, další pouzu. Ne, to bylo něco. Nebylo to jinak hodně cool, že jo, dostat vlastně tu unikátní příležitost, téměř identickou situaci, jaký ty týmy zahrajou znovu, že jo? To je jako něco, co... To je aspoň tady na pěkná věc. Na tomhle, takže jsme dostali takhle hry. Nemoc pěkná pro G2. Fightu. No, G2 bohužel ti na tomhle oželeli, protože Mad Lions to zahrali líp. Mad Lions nenechali G2 jen tak projít tím choke pointem. A ten engage na Kasopu prošel, zase Caps neflashoval, stálo tě to teďka Devour jenom, ale ten samozřejmě naběhne. Nicméně pro Mad Lions je hlavní, že mají to Drakea, že G2 nemají soul point, protože to je Hextech soul a to by bylo veliký. To není něco, nebo to je klíčová win kondice, i když Mad Lions tím ještě bude trvat, než se k té soule dostanou, tak kdyby G2 měli ty 3 Drakey. Tak i když Mad Lions vedou hodně goldu, tak už by tam byla ta šance. Příště to pokazíš u Drakea a G2 mají soulu. A to by rozhodně příjemný nebyl. Hlavně pak musíš brát každý fight anebo obětovat junglera, aby si to snažil vyžrat, protože proti soule, proti Hextech soul konkrétně rozhodně hrát nechceš. Zvláště když máš low range kompozici. Malej range na Kennenovi, malej range na Lee Sinovi, Gragas je mílý AP carry, ani Zaya nemá větší range, než má Jinx s tou raketou jako takovou. Takže a v moment, kdyby ty basic ataky od Jinx navíc dávaly slow, k tomu kombinace s Garrix za jeden slow od Cassiopeia z dotky, to je nehratelný. G2 nemůžou získat soul, nebo i když Mad Lions budou vyhrávat o peníze, tak stejně prohrajou. Yep, je to tak. Mad Lions tedy dál samozřejmě budou chtít tlačit tu výhodu, něco, co taky není vůbec snadný pro hráče. Je po té dobré 30-minutové pauze, nebo jak dlouho jsme byli mimo hru se dostat zpátky do toho tempa, že jo? Protože Mad Lions zkušovali tu výhodu. No, my taky jako se musíme tady pořádně zase rozjet. Odchytná Jajka, ten musí flashovat ven. Dobrá práce, Mad Lions spálí takhle jeden summoner spell a dál dotírají na G2 kolem toho barona. Samotného barona to asi úplně Mad Lions nemůžu dovolit začít, ale právě vždycky jdou po tom odchytu. Najednou, když půjdeš znovu po Jajkovi, víš, že Maokai už nemá flash. A tím pádem zabít junglera G2 a pak to otočit do barona. To teď bude něco jednodušší pro Mad. Je to vlastně na jednu stranu pořád velmi vítězná pozice, která ale vytváří docela problémy na sideline, jelikož Akshan není velkou část té doby, co je na sideline vidět. Netušíš, kde se vlastně nachází, co dělá a tím pádem chceš být neustále ready. No a teďka ho z horou okolností potkal a ještě mu pravděpodobně seberej žábu. No a Chase si na něm smasne, dává mu to sežrat za celou tu early game. Lahutka, ne, já se tady úplně kochám, protože taky Akshana řadím k těm šampionům, proti kterým fakt nerad hraju. Není to úplně jako to úplně nejhorší, co já fakt jako nejvíc nerad potkám na top lane, ale je hodně vysoko. A je to před baronem, 15 vteřin, jde timer, TP tam samozřejmě není, takže Broken Blade nemá úplně šanci.
připojit ke svému týmu rychle. Medlions, po barona nebudou rašovat, takže žádný ukvapený rozhodnutí, a jenom zapušuješ vlny, zase vytáhneš tu vizi a máš to tý dvojku. A to je dostatečně velká odměna. Jak má docela dobrou pozici na midlane. Dobrá káska, Mikey musí flashovat, pozor na jaka ze strany. Jo, a přichází ultimátka, která nakonec pravděpodobně netrefí nikoho, tam je jenom slow a solidní poškození od Jajka, který hraje First Strike a do toho Demonic, takže spoustu AP poškození. Karzy musí dávat pozor, aby to nepřepísk, aby nedostal naflashováno. Level 15 Caps je potom to, kde vzniká velký vykřičník, protože dostal level z Rod of Ages, kromě toho je to Cassiopeia, která má v základu spoustu životů a ten health bar vypadá fakt obrovský. Zabíjet tuhle Cassiopeu nebude snadný, jediný, kdo to podle mě dokáže velmi rychle a efektivně udělat, tak bude Karzy. No vlastně i Kennen, no vlastně i Lee Sin. Těch možných za hodně. Vlastně úplně každý, když se tak přemýšlím, mají hrozně moc damage v tom týmu. Jediný bezpečí je ten tam Kench, ten jeden Devour, to je to nejlepší pílovací nástroj, co G2 mají, a pak CC od Maokai. Jinak, tam už jako minimálně, dobře je tam Jazma, kterou když Caps dobře položí, tak překoupí nějaký ten prostor. Ale zvlášť pokud Medlions kontrolují tu mapu a pokud ten fight se bude hrát podle pravidel Medlions, tak to může být hodně těžký pro Capsy. Med rushují barona, G2 ale o tom moc dobře ví. Med nejspíš jsou to jenom vyprovko G2 do nějakého fightu, Jajk nemá úplně, jak se jednoduše dostat do pitu bez flashe. Jenomže Chasey má skvělou pozici a pokud tam nenajdou nějaký způsob, jak Chaseyho vyzvonit pryč, tak ten může velmi snadno najít iniciaci, stejně jako Rakan. Dobrý sidestep, tady je ultimátka, ale Gragas to odhodil pryč. Nebylo to optimální a Chasey tam zůstává sám. Přichází stopoče, Hillsong má jeden život, tíká na něm nějaká ta rotka, nakonec utíká pryč, měl by ho pokrýt, doufám, že ho to nechytne, protože to by byl další remake. A to už rozhodně nechcem. Chronobreak se tentokrát nekoná tak, jako se nekoná smrtníko z Medlions, jen tak to zvládl zahrát Chasey, Hillsong, ale bylo vidět, že G2 začínají být poměrně dost nebezpeční a v tenhle ten moment je tam pro ně soul point a Medlions nejsou připraveni bojovat od Raka. Buď to můžou rushovat barona, a nebo to pustit. To je nepříjemný. Medlions zkouší toho barona. Mohlo to být trade samozřejmě. Něco, z čeho by si asi G2 úplně neradovali, ale pořád je to OK. Vzhledem k té pozici, ve které seš, je to ideální, to musí zvládnout. To by šlo. Drak pro G2, ale G2 už sprintují k Baronovi, ten nepadal zase tak rychle. Není tam raketa, není tam Petrifying Gaze, nejsou tam kořeny, není tam Broken Blade účko. Tohle je hratelný, důležitý cooldowny nemá, ale ani Medlions. Smite padá právě teď. Medlions tradují Soul Point za Barona na Shura. Vypadá to jako dobrý trade. Je to v tenhle ten moment dobrý trade, ale ten vykřičník nám tou soulou začíná být reálnej. Je to fajn pro Medlions. Tahle pozice ti nedává úplně moc manévrovacího prostoru, protože teď je potřeba, abys využil toho barona. Budeš skoro 10 litrů, takže samozřejmě ta pozice je výborná pro Med, ale pokud Med neukončí hru včas, přijde tam další drejci a třeba G2 pak budou mít lepší pozice na ty fighty, tam by se ti to ještě mohlo vymstít, ale furt v pořádku, že jo. Ten baron je něco, co tady díky čemu můžou Medlions otevřít co nemi bázi. Opening šel na Capsy, Karzy dostal nepříjemný pouk. Já Chasey, ale jsou to G2, co po něm jdou. Zůstává tam hrozně dlouho, evidentně byl někde spatřený. Broken Blade si pro něj dojde a shutdown tím pádem padá na tu plane ra G2. Raketa navíc bloknutá od Niskyho, který má taky level 15. Rozestavený třetí item a jeden z hráčů sice ztrácí barona, ale druhý hnedka midlane pushuje. Karzy by mohl stěnout zít věž, ale tady je Hansama, který to blokuje. Karzy stále píluje, zatímco Hillsong mu dělá vizi a chrání svého marksmana. Ostatní hráči G2 jsou stále na topside. Velká škoda pro Medlions, protože tohle není jenom ztráta Chaseho a nějaká ta menší bounty, to je jedno. Tady jde hlavně o to, že kvůli tomu nemůžeš využít ten Baron Power Pail naplno, zároveň Chasey nemá teleport. Takže nemůže ani regripnout se svým týmem Medlions, teď musí hrát obezřetně. Jsou jenom ve čtyřech, mají vizi v té topside. G2 tam teďka projdou, Med by se měli stáhnout z toho midu, Karzy má pořád úplně všechno hraje. Ghost má Gale Force. To je tolik způsobů, jak můžeš obehrát ten engage a i hrát trochu líp kontra Orange. To mají G2, ale já s tím Redko, stáhne se, ale ten Baron Powerplay už je z velké, nebo něco přes půlku, pryč, Chasey už nabíhá zpátky na mapu, jo, aspoň ty dvojky, kdyby z toho sebral všechny, tak to se dá považovat jako za solidní Baron Powerplay. Caps tady možná dostane kásku, vždycky to zkouší, ten angle nebyl úplně nejlepší, Caps nebyl v pohodě, ale dostal hodně pouku. Smůla pro Niskyho, on tady měl jeden úkol a to je forcenout Seraph Embrace Sheet, to se mu nepovedlo o pár životů, Caps si nechává tenhle item, to je důležitý cooldown pro to burstnutí Cassiopeia v teamfightech, přesto tier 2 padá, powerplay už v tenhle ten moment víme, že bude úspěšný a 2,5 minuty, než tam bude další draky, spoustu času na to pushnout, třeba to play inhibitor, ten tlak je obrovský, Medlion se drží grupnutí, teďka Karzy callu, ať se stáhnou, Nisky jde za ním, zůstává tam Illyria jako poslední, který ničí vizi. Měl by si ale dávat pozor, přes tu Miasmu si nikam potom neuskočí. Broken Blade na sideline, chce získat bounty z tier 1 a G2 hledají ty způsoby, jak stáhnout peníze zpátky do téhle hry. Zlatý kluk, Illyria. Perlami na krku.
To byl blbej misklik. Do toho dalšího fightu bude mít stopoče. Poměrně důležitý. Jo, to je nepříjemný, ale zase kloboučky se na tam rýsují pro Neskio i pro Chaseo. Bylo docela zajímavý, že Mad Lions i přesto, že měli stále ten Baron buff, měli tam docela velkou vlnu a byli v 5v4 situaci, protože Broken Blade se ukázal na botlane, tak ty jsi to nechtěl propušovat. To je velký respekt proti té Kasopy, proti té Miasmě, protože Caps je stále v tomhle bezpečný a u toho Barona jsme konkrétně mohli vidět, že i když Caps dostal flank od toho Kennena, on zvládne vydržet hrozně moc díky té Serapce, díky té roce. Tím pádem Mad Lions jsou si vědomi toho, že aby vyhráli fight, tak nemůžou jen tak střemov naběhnout do té Kasio. Chceš ideálně najít nějaký flank, zahrát to zajímavé, že jo, mít toho Kennena nebo Lee Sina v zádech, aby dnesky měl dobrou šanci na sympatickou kásku a to takovou příležitost dostaneš spíš u toho draka, než v bázi žít. Mad Lions v tenhle ten moment nejsou ve vůbec dobré pozici. Chase si nemůže jít na sideline, protože pořád si není jistý, kde je Yike a kde se může schovávat Broken Blade nebo teďka rotovat i Han sama. Je tam dostatek crowd kontrolu, abys udržel hráče na jednom místě, než poletí raketa od Jinx, která v kombinaci s Little Damagem od Akshanovy ultimátky může být smrtící pro squishy championa, jakým je Kennen, který nemá stopoče. Stopoče nemůže koupit do dalšího fightu a zároveň, aby udělal 3 itemový power spike, potřebuje nabrat 1100 goldů. Těch 1100 goldů ale nemůže farmit, když nemůže na sideline, protože nevidí Broken Blade. Jsme v začarovaném kruhu. Ty power spiky právě teď došly pro G2. 3 itemy na Cassiopeii právě cinkly. Druhý item pro junglera, který z něj dělá plnohodnotného tanka, právě cinkl. Broken Blade dostavil druhý item, díky kterému Akshan dostává rost poškození na to, aby mohl burstnout kohokoliv, a Jinx dokončila 3 itemy. G2 v tenhle ten moment chtějí bojovat, jsou silní a teoreticky, pokud to necítí, tak budou tradeovat tady tyhle ty bounty z goldy za toho jednoho draka a pořád je to pro ně lepší. Jo, zatímco Mad Lions musí hodně opatrně přistupovat k té situaci, protože ty jejich power spiky v tenhle ten moment výrazně nepřevyšují soupeře. Jen co jsem to dopověděl, tak teda přišel třetí item pro Gragase, třetí item pro Kennena. Takže to tam je, ale ty bounties jsou docela dobrý trade. Teď si ale Nisky chce chytit Broken Blade, ten zatím stále drží, Nisky to malinko přepísk a nemá stopoče. Tady dostane štít, ale tomu nepomůže. Yike bere kill. Nisky to tady zkoušel, ale to byl flip. To je drahá chyba. Doufal, že Broken Blade pušuje sám, ale to jsou drahý chyby. To se nedělo a G2 získají z toho tier 2, můžou klidně pokračovat. Možná půjč na to inhibitorou, samozřejmě za tu je jenom 50 goldů. To by bylo otevření té báze, ale na to nedávají G2 úplně tu důležitost. Chase, tuhle na vajničku, tu nebudeš vyhrávat. Dobrý, je to v pohodě. Chase měl range, měl dostatek prostoru mezi sebou. No, Mad Lions ten samozřejmě tím není clean a vidíme, jak se ta výhoda stáhla ještě před chvilkou. To bylo 10 000 goldů. Teďka už je to zhruba jenom nějakých 7 000 a je až překvapivý, když se díváme na ten scoreboard, jak se vlastně G2 drží na ty power spiky, protože my si se tady nemáme ten krásný hud, ale z tohohle můžeme jednoduše vytušit, že ty goldy nejsou koncentrovaný třeba na jednom nebo na dvou hráčích Mad Lions. Ty goldy jsou rozložený, takže tam svítí prostě sem tam nějaká tisícovka, tam třeba pár stovek na healem, tam zase 1500, ale to ti v určitý fáze hry nedá ten item celý a Mad Lions si musí počkat na ten dobrý timing, kdy tam bude třeba 4-tomová Zaya, 4-tomový Graga, zatímco ty 4 tam ještě nebudou pro G2, ale ten moment ještě nenastal. Je pravda, že late game Zaya proti těmhletěm championům dokáže dát víceméně clean fight a sweepnout přes tu kombinaci Blade Color s Featherstormem celý fight úplně solo. To bude neuvěřitelně silná Zaya, ale na druhé straně máš skoro 4-itemovou Jinx, která právě teď posílá raketu, aby získala nějaký info, zatímco odhazuje. Dobrá kaska. Odhazuje Nisky. Dva hráče pryč pro to, aby získali Barona celou tu dobu. Berou G2, tier bot věž, nebo tier 1 bot. Yikes. Yikes. Zkusil to. Dobrý recall. Mad Lions to silé, ale kolik to stálo věží? Dvě věže na midlane, jedna věž na botlane, na tom všechny ty bounties. Rozdíl v tenhle ten moment už ani není 7000 goldů, ale jenom 6. Nicméně Mad Lions mají Barona. Teď přichází moment, kdy chceš umocnit tu výhodu. To, že jej soupeř malinko stáhl, nevadí, ale sledujte, jak G2 jsou dobří v tom snižování toho deficitu, když na to přijde. Přestože ví, že nemůžou fightit, přestože ví, že nemůžou získat Barona, hledají ty prachy někde jinde. Karzy to zkouší na Broken Blade, ale ten není naše své Ečko. Karzy Jajka má prostor. Dobrý push. Pozor na Jajka, ten je v zádech. Není tam teleport od Nisky. Jajk nemá flash, nemá účko. Caps hledá backline. Na jedno, ale místo toho Jajka, ten padne jako první. Karzy to hraje v podstatě úplně sám. Chase stále má účko. Karzy teď bude muset udělat rozhodnutí, jak to zahrát. Caps má problém, dostává jeden stun, druhý stun, to je nukap. To je Gargoyle, který Caps mezi tím koupil. Chase padne, ale Matyáš hrál ten fight. Jak to jenom šlo? Double kill pro něj. Elio žije, Sonic Wave byl trefenej, ale já dostává šít, Jane dává nice. Slow, to je kask, to je hra a to jsou Mad Lions, kteří srovnávají na 1-1. Neskutečná hra, která byla proložená tou pauzou a nakonec Mad Lions se nenechali
vykolejit, zase našli to svoje tempo, a když žítu. Čekal jsem hodně věcí, ale tohle teda ne. No, já myslím, že to udělali teďka jenom, aby je naštvali. Ne, právě, že Broken Blade se opravdu stěžuje na nějaký problém, a já jsem čekal, že jim to jenom chtějí. Možná jim to jenom chtějí vrátit. Já fakt nevím, co děje. Uvidíme, až dostaneme tu oficiální informaci. Tak dobře, Nexus G2 ještě nevybouchl. A tady nejspíš asi zase nahlásený nějaký bug ze strany G2. Ono je vtipný, protože... Tentokrát přímo od Akšana. Je to dost možný. No nebudeme předbíhat, jo? Ještě se dozvímání asi nemůžeme takhle... Ale vypadalo to, že to bylo tedy asi ze strany Broken Blade, ale to můžeme takhle odezírat a polemizovat. Ale teda... No co teď? Teď já jsem úplně přichycený na holičkách. Že by Broken Blade forsnul Chrono Break, který by to vrátil přes ten proherní fight zase. To bylo skvělý. A tak bylo by to fair zase, že? Jo, bylo by to jako, fair. Jako Matt vyhráli v tom Chrono Breaku toho Drakea. Tam vyhráli nejvíc jako loterii, to bylo hodně velký, protože tam se Matt mohli dívat právě na tu soulu, na ten soul point pro G2. A my jsme mohli vidět, jak G2 dobře hráli tu mid a late game s tím Akšanem, jak se hýbali po těch sidelinkách, po té celé mapě, vždycky pozbírali nějaký ty bounties. Takže i ten fight, který mohl působit jenom třeba taková malá překážka, co nevyšel Medlions v té první iteraci, tak v té druhé si mohli oddechnout, že ho zvládli. A zahrál líp. No dobrá, dnešek je teda docela prokletej, pátek 13. Není, doufám, dneska je pátek 21. Tak... Máme nějaký info z produkce, nebo nemáme vůbec? Dobře, dáváme pauzu, jdeme zjistit, co se děje, a jakmile budeme mít první info, tak přijdeme. Jenom připomenu, že sledujete zápas Mad Lions versus G2. Jsme v zápase číslo 2B opět série a právě teď už stojí jenom jedna nexusová věž, kterou hitují 4 lidi, a přišla pauza. Takže jak to, milé děti, dopadne dneska ta pohádka, se dozvíte po přestávce. Chrono Break byl podle všeho zamítnut a tím pádem remake pro G2 se tentokrát konat nebude. Mad Lions, teda strategie remakeování, tentokrát vyšlo. A ještě stihli v rozhovoru posolit teda, že G2 nikdy prej nechtějí remakey, takže ať si to teď daj. Poslal tam, že jo, strategic coach a Mad Lions, který tam ještě dropnul F-bombu teda. Okay. Okay. Takže parádnický závěr. No a Mad Lions tím pádem vítězí, protože tady už není o čem. Myslím si, že domlátit Nexus by asi zvládli, takže už je nenutí my se to radujeme dohrávat. A my máme sérii 1-1 a vlastně teď vstupujeme do další pauzy. Takže si dáme krátkou. A prosím, jedna věc. Už žádného dalšího Akšana. Tohle, jestli přijde Akšan ještě znovu tuhle série, já už se budu klepat. Já nevím, no. Ale vzhledem k tomu, že jsou to G2, jak můžu vzít jakýkoliv jinýho čempiona, který se na stage normálně nehraje, bude celý rozbitý. Jo, to je pravda. To tam asi bude víc na z nabídky. Yes. A jinak tu věc, kterou oni hlásili, je, že dvojitý Včko neproclo ve fightu od Akšana. Údajně podle slov Broken Blade mělo oživit Tamkenče, který by byl schopný bránit Nexus. Můj osobní dojem je teda takovej, že to udělali trošku, aby rapli do Mad Lions, kvůli tomu remakeu, který možná nepřipadal úplně fair. Mm-hmm. A reálně věděli, že Tamkenč by stejně tu Nexus neodbránil, což bych si tipnul, že byl i vlastně ten výsledek, ke kterému referees jako přišli a řekli, to si děláte srandu, ne, možná se to bugnulo, ale to by vám to stejně nepomohlo. A ta pauza byla kratší. No. Ale ne je pravda, že jo, co si budem, tak Mad Lions z toho vytěžil docela tuhle hru. Jo, pomohl jim to. Jo, je to 1-1 a teď musí naplnit očekávání, protože G2 podle mě po téhle asi hodinu a půl dlouhé hře budou sakra naštvaní. A do dalšího zápasu určitě rozkopnou dveře, tak nikam neodcházejte, jdeme dokoukat, jestli to Karzy zvládne nebo ne.